své síly se spojenými státy bojují proti terorismu. Vycházíme z toho svazku pana Zelenička, ten je no, ten má na 1977, který byl šok ke svazbě, když jsem se znamenala s tím tátem, ale to se mi někdo se nebylo věc rozné, že jsem to neuvědomoval, ten polovní 70. let, jak významná. Tady mě logicky nesledovali jen Ivanu, ale také jeho manžela, který už tenkrát měl Vy jste bišoni, vy jste piraní. Šlápla na bíny. Bíny nechce bytkařit, jenom ty dva, Beníček a Besina. To víš ho, Amálku. Ukaž jim, kdo je tady pánem. Ty si chceš hrát s balonkem. Pojď, dej balonek.
Tak pojď. Vymeš balonek. Nebo já nevím. František Řezáč a Michal Brom půjdou do vězení na 5 a 6 let. Rozhodně.